Frekventované zastávky ve Středočeském kraji budou v budoucnu modernější. Disponovat budou informačními panely, které budou poskytovat informace ohledně odjezdů nebo aktuálního zpoždění. Zastávka bude vypadat v zásadě velice podobně. Bude sebou nést samozřejmě moderní design, ale hlavně bude vybavena informačními panely, zejména LED panely, kde bude zobrazen konečný cíl projíždějící linky nebo dojíždějící linky, včetně data odjezdu, nástupiště, včetně schémata vedení, to znamená v případě výluk i informace o výlukách a podobně. Bude to zastávka, která bude mít různý počet řádků podle četnosti spojů a v případě přestupních zastávek samozřejmě i označení garantovaných přestupů. Chytré označníky by měly být instalovány zejména v uzlových stanicích a zastávkách v celé metropolitní oblasti. Ty chce kraj vytipovat po konzultacích s obcemi a stávajícími dopravci. Vycházíme z potřeb v zásadě množství cestujících a jejich toků, to znamená v případě přestupů, po případě větších odjezdových vln v těch zastávkách, které jsou tímto tokem cestujících nejvíc zatíženy, tak aby nedocházelo k zbytečným zpožďováním spojů z důvodu neinformovanosti cestujících. V současné době plánujeme 1000 zastávek v kraji, které by měly být instalovány v průběhu nejbližších 5 let, to znamená do roku 2027. Je to velký projekt, zhruba za 143 milionů korun. Velkou část investice by měla pokrýt dotace z Evropské unie prostřednictvím programu IROP. Další peníze budou čerpány ze státního rozpočtu a zdrojů kraje. Náklady na běžný provoz po dokončení projektu se předpokládají v maximální výši 9,5 milionu korun za rok. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.